Dámy a pánové, víte vás u dalšího videjka. Dneska jsem tady sám, bez Adama, úplný klídeček. Adam totiž odjel a tady byla teďka i Relka, nebo? Ale haleme se, jinak hrajeme týma, to všichni vidíte, jsme na topu. Chtěl jsem si dát jednou něco jiného než jungle, protože přece jenom v jungli jsme teďka... Kde je pořád? Jo, byli jsme tam pořád a čeká tady na Irelku a Irelka... No, jako musím taky jako tu waveu trošku. Holka ušatá. Jakože já mám když tak Ignite, což je trošku betur, ale mohl jsem... Dobrý, proč ne? Mohl jsem jí fightit celou dobu, já jsem si potom říkal, že radši tu waveu. Mohl jsem jí normálně prostě mlátit od začátku do konce a bylo by to v pohodě, až jest to freezem. Nepůjdu back, kašlem na to. Přesně tak, pušuj holka. Nechceš jít, co? Co, holka? Aspoň nemá TP a za chvilku možná tady bude Kindreda. To vyšlo. Sice tady bude za chvilku i Cin, což bude trošku větší problém. Já si malinko bojím, že jsem to jako přehnal a že jsem si měl dojít jako back, no. To je to, že vždycky... Krásné lázitování výdneků. Jestli v té jungli náhodou jsi nezapomněl, jak se lázitují minioni. Jen tak jako, že možná decentně, nechci úplně kecat, nechci lhát, ale vypadá to trošku pošnurchaně. Jako začínám se trošku bát. Třetí minuta nám ťuká na dveře tady. Ona frýzuje. Já jakoby, stačí mi, když budu mít expy, dobrý. Já se teďka jako hodně bojím. Teď se fakt hodně bojím. Ona má víc CSek dokonce, wow. Já si schválně nedávám level up, protože nevím, jestli budu potřebovat dvojitý Včko, nebo jestli vezmu Ečko. Podle toho, jestli ona půjde fightit sama. A nebo jestli ho tak radši si to pořád jenom nechávám. A tak máme tady, když tak tu druhou holku ještě, tak snad jako... Nic, musíme to prostě holka, to jako nevím. OK. Dobrý. Parádička. Oj, to bych tak nechtěl. Sice dá wave, ale to je úplně jedno. Sice dá vůbec žádný miniony, ale to je fakt úplně jedno. Oh my god, 2-0 týmu ze začátku, to bude paráda, na tohle se těším. Tohle bylo fakt hodně good. Vezmu možná tak speed vodky. Vezmu 100% na tak speed vodky, jdeme do boja. Nevím, jak moc dobrý nákup tohle to je, ale vymyslel jsem ho já, takže bude nejlepší. Kapa. Tak dobrý prý zase nebude, já to zvládnem. Co ona teda má? 17 CSek, Raptinga, ona má, ty jo, má biskity. OK, tak se jako bojím možná ještě víc toho Xina. Ten bodec nám potom vyleze. To všude vypadá, jako zatím jsem v chillu, 19 CSek. To se vsákne. Jsem tady mohl zalít sklidně. S kým to? Dobrý. Very good. Oj, holka, co teď? Co budeš dělat? No, nevím. Huh? Jako teďka by mi chybělo... Možná jí máme? Já nemám toto, no. To je Anaki. Ona bude mít znova toho, ne? To dvojitý Včko teďka chybělo, hodně. Jsem si ho měl vzít. Já myslím, že na ten damage to bude padat... Oh, kanone, stůj, prosím, kanone, zůstaň! Můj kanon. Můj kanon to bolelo, oh my god. OK, z tohohle je mi teďka trošku zle. Jenom jako zlehka nenápadně, dobrý. Teďka už si druhý týveřku teda vezmu, no mohl jsem si ho vzít předtím, měl bych chtěla. Měl bych ho. Kdybych nebyl trouba a nemyslel, že potřebuji víc damage, tak jsme to měli. Nebo kdybych... Jako jestli jsem už měl Ignite, tak jsem dvojnásobnej trouba. Ale nejsem si úplně jistý, myslím si, že jsem až neměl up. A jestli jsem ho měl, tak jsem prostě jenom slepej, no, co si budem. Tak tady máme holku ušatou. Má se svepnula? Ale no tak, přece tady nebudu mít syndru teďka, ne? To mi neříkejte takovýhle hnusný věci. To se mi, ježiši maria, fakt že jo. No, ta má 0-1-1. Ajajajajajajajaj, jako ještě jsem si nestavil žádný, nevím, jako žádný základ do zóny, nebo tak to by byl brutální pain. To bych teďka asi trošku brečel, no. Tak co ty? Vlastně mě tak bojí, jak syn mi semka ještě běží, OK. Máme prvního kanona na tuhle tu hru. Máme prvního kanona, dáme panové, což je už celkem úspěch, to myslím, že už je jako velká věc. To je tady ten týpek nebo není? Není. Ještě tu není, já si jdu back. Na to já nehraju, ona frýzuje, aby mohl přijít ten ksin. To je, ne. To si klidně vezmi tu wave, ta ona se potom bounce nedoufám a vidíme se hned zpátky. Všechno v cajku. Už se plazím.
Ona mi bude stát hodně CSek, ale. A tak ona taky nemá bůh jakou farmu, taky neumí lázitovat, tak je to v pohodě, tak je to v celé pozice. Ona umřela, takže se to vlastně nepočítá. Ona možná umí farmit, jenom já jsem trůba, neumím lázitovat, když jsem ani rovnou neumřel. A to je v cajku, tak schválně na botu, nějaký stack tam cítím. Dobře, už asi necítím. Zase hlavně mají tu Renatu, oh mega. To je vlastně první full gameplay, kdy hrajeme proti Renatě. Já jsem ještě nehrál totiž mimochodem, takže. Takže tak. To asi nebude bůh jaká paráda, já to zahážu asi tady teprve. Tak co, chceš fightit syndrom jako s tou šestkou? Mohl jsem si koupit spíš rezisty, Proč jsem si nekoupil rezisty místo knížky? Bylo by to mnohem lepší. Protože by mi nedala IKáčko podle mě. Takhle i když má 0-1, tak mi IKáčko nedá, protože má armory ještě k tomu všemu. Což je pro mě paráda. Ale, nebo neměla by mi dát IKáčko. Jenže já ji prostě nezabiju, já se na ní nedostanu, že jo? Au. Au, no, šlápně tam do toho, tam dozadu běž, holka, tam je houba, tam, ne. Tak ne, ona tam za chvilku půjde. Ona se toho nebude tolik bát, ona tam letí, tady jednu houbičku nám poprosím, kdyby náhodou z toho vyšlápla i ty, no. Syndro, úplně bomba, hele. Úplně z toho teka zahrála, jsem na tebe normálně pyšnej, fakt, že jo. Mega, lepší už to být ani nemohlo, hele. Jsi ne u botu, u draka. Paráda. U draka, který už tam je. Já bych ji chtěl dohnat tam do té houby. Tak ona asi ne to no. Jo, ona tu ani netrefila. Ono už to vypadalo, že někde umře, ne? Ono už to vypadalo, že jí budu se to, co to je? Co to bylo toto? Já si říkám, rozběhnu se a bude to všechno v pohodě, ona tam vyšlápne tu houbu a bude to úplně luxusní, no úplně ne no. Ale v klidu. Hlavně ten Prezdia tak je prostě fajn. Mě mega baví. Prezdia tak na týma je fakt baví asi nejvíc. Mě bavil strašně moc Grasp a teďka mě baví víc Prezdia tak. Nevím teda proč, ale je to celkem fajn. Mám damage, pak zase chvilku damage nemám, oh my god. Jako ten plát bych si docela jako nechal líbit, no. Trošku se bojím toho Xina. Bo ještě jeden, že bych skihnul. Budu mít další houbu. Já možná zkusím ještě ten plát. Možná mi to bude stát život, ale je Kindred a u Heralda, takže snad by to mohlo být v pohodě. Já to neskihnu. Skihnu. Dobrý. Ještě jednu houbu, prosím. Nahoď mi houbu, rychle. Dělej. Už bude ta houba. Ježiš, já už jsem si lekl, že můj kanon nateka. Ježiš, Maria. Dobrý, ale včilu, já si hodím. Já nebudu házet houbu na odpušování, protože bych ty miniony jenom ztratil. Asi je to možná blbost, ale nebudu to dělat. Necháme si to jenom na safe. Dáme si na šora, nebo chci ještě tu waveu. Podle mě to můžeme jako dát reálně. Za prvý tady máme Kindredu. Za druhý si ona myslí, že jsme šli určitě back. Nás tady nebude čekat. Jdem. Vyvolá do mě. Jsem měl flashnout. Možná zabije. Já jsem měl flashnout mnohem dřív. Tak vyšlápl tu houba, rozmyslel si to, ne? Já se bojím, aby mi nedal jedno dvojitý Včko, což by bylo mega blbý. No. Já nemám manu. Ale on neví, že nemám manu, dobrý. Dobrý je to. Teď už mám manu. Tak pojď. 1v1. Pojď na mou hruď, ty troubo. Jonáš nemůže. Já se bojím, že přijde ta Syndra teďka, ovšem, stihnu to v rychlosti tady to. Stihnu to tady v obrovský rychlosti vyklírovat, než mi semka přijde dozad zase ten blbej Xing, který teďka ví, že už teďka tu manu fakt jakože nemám. Prosím. Bylo by to celkem fajn, aby semka nechodil, děkuji velmi pěkně za pochopení, hej, dobré je to. Feedlej Tivo IDC, jen aby to teda k něčemu bylo no, aby jsme to totálně jakoby nepotrolili. A nevím, jestli nevezmu ještě, kolik nám bude chybět, 15, já si počkám chvilku. A nebo ne, takhle to hodíme. Nebudeme kupovat rezisty, kupme si hápka, tím pádem bychom taky nemuseli dostat IGáčko, když je podfídina. Základ úspěchu, že nemá tu knížku nebo něco za ten Cloud Armor. To mě těší, že jsi to stavila proti Jonášovi a... a ta Idelka, já na tom topu nebudu, ale ona má 2-2 teka. Já pato, my máme 0-3 Jonáša, on čeká na Power Spike asi. Kerino, doufám, že potom přijde teda samozřejmě no, tak co Syndro. Jak to tady za kým šlape, dobré je to, já tady tak jako jenom nenápadně víš dozad. No, tam je ta houba v tom křoví. Já do těch křoví ty houby házet už nebudu, já je budu házet těsně před křoví, protože oni se vždycky všichni pohybují před tím.
ale já na to vždycky zapomenu a stejně vždycky mám tendenci toho jít do toho křoví, abych měl vizi v tom křoví a ono je to úplně zbytečné. No tak to mi teda neudělá skoro nic, no. Kde máš aspoň tohle? Tady. Tohle bolelo. Tohle byla pěkná blbost. A u Vidneku? Kdo jsi to udělal, ty troubu jeden? Teď mi dálně dokáže zabít i ona jedna vedna, když trefí QE ult. Tak to je pecka. Tak to je dobrý, no. To se mi úplně moc nepovedlo teda. No. Zkusíme v rychlosti vzít toho kanona asi... Ježišimaria. Já ani dojžovat to, když už neumím. Já už ani dojžovat neumím. Kde je ten Xin? Doufám, že tady není. Pane Xin, dobrý den, halo, halo. Ne, klid je tady. Klid je tu, dobré. Tamhle Xin, paráda, paráda. Bubuff má, bubuff má. Škoda, škoda. A mu to hodím tady, jak potom víme, až začne dávat žábu. Hodím mu taky jeden dádeček blíž k téhle straně možná. Pochybu, že půjde tady otek na mid. Když pořád pušu jak hovado. A kdyby šel podle té stěny, tak bych to potom... to je ono. To je ono. Taky stejně zabiju. Možná, prosím, prosím tu edge. Ohohoho, je to tam. Je to doba, da. Ještě jsme museli takový velký play, co úplně... No, kdyby jsme nebyli tak dobří, tak ten kill určitě nemáme. Vůbec by tady žádný aero nějak teďka nezvádnul běžet rovně a dát tý auto takové, no. Byl to velký, velce, jak to, počkejte, jak to říct, jak jsem to chtěl říct. Velce zahraný play, velice zahraný, velmi kvalitně, ano, no samozřejmě, já jsem se úplně zamotal do toho, co jsem chtěl, já jsem chtěl říct úplně něco jiného a už zase něco to bylo, a to je jedno. Skýchnu ještě vzít na ten plát. Já bych strašně rád, trošku se bojím teda, že semka zase někdo přilítne za chvilku. Ale uvidíme, uvidíme. A ještě chybí ten mid, ta Irelka zrovna, ježiši, tu Irelku hlavně tady nechci, prosím. Kohokoliv jinýho, jen tu Irelku, ne, tuhle vás vezmu celou na to, ne? Počkejte, zkusím možná, to hodím takhle, vezmu aspoň ten předek. Zmizneme, odporučíme se, máme na cíl našora. Sice bych možná teďka mohl koupit Riftmakera, kdybych měl ty goldy, tak bych ho asi koupil místo, i když... Ne, asi ne, asi bych to neudělal. Dáme radši... Já celkově nevím, jestli nastavit ale Rifta nebo ne. To pytle. Nejsem si vůbec jistý, to je jedno. A, chutná, chutná. Nevím, jestli nevezmu Liandru tuhle tu hru, ale ten Rift se mi bude asi hodit, tak či tak. A ten Rift je fajn. Já ho vezmu po dlouhé době. A když to když si občas dáváme teďka na streamech, tady na YouTube, kdo by nevěděl. Každý úterý, čtvrtek a sobotu. Tady si for fun dáváme týma v džungli nebo něco. Tak stavím většinou Liandru, no. Ale tak to je logický, protože jako v džungli asi Rifta stavět úplně nebudu, no. V džungli by to úplně nefrčelo, co si budem. A další houba, muah. Dobrý je to, to je dobrý žraso, co? To je žraso, úplně bombastický, ale. Tam ona se utekla, nemá tady toho Xina třeba v křoví. Já si popravdě nejsem jistý, jestli by mi dali takový káčko, že bych nevzal ani jednoho sebou. Možná i toho Xina, když staví Eclipse potom, až přijde, teda on teďka byl mrtvej. Co si to popraví, nevšiml jsem si to všim až teďka. O milimetr, OK. To jsem trošku pošmul, jako no, tohle nebylo dobrý. Tohle nebylo vůbec dobrý, co si budem... Prosím, prosím, rychle zapušovat. A asi to tady půjdu zahoubit všude. Myslím, tady za chvilku bude ten Xin někde už. Tady je pořád volno, čisto. Tak, Xine, pojď. Máš tady blue buff. To by v tom byl čert, aby si nešel. Jak klikal ten smite, ale jako tam klikal úplně. Ej, už ho mám. No nemáš, kamaráde, nebo milimetr. Dobře ti tak, hňupy. Úplně na to redko, podle mě. On bude podle mě tady. A jasný, že jo. Já hodu zezadu. Bro, tak pojď, ale ne. Dobře. Já potřebuji do toho, no tak to jsem úplně nevychytal. Dobrý. To byla škoda, že jsem se nedostal do toho range od toho Xina. Tam bych ho asi, kdybych tam blikl o kousek dřív, tak jsme ho podle mě měli. O celkem unlucky, a on to ještě otočil. A já jsem tady viděl tu waveu. Dobrý, on tam vyšlap tu houbu u té žáby. Nebo tu další. Na stejně umře. Dobrý. Já ještě mám věžu, napušoval jsem to, co je paráda. Já jsem věděl, že to dají, úplně jasný. Jsem si popravdě myslel, že dají teda dřív, no. Jinak bych tam možná ještě mohl zůstat. Jsem to trošku přecejtil tam. Ale ten Xin taky jako si říká, tady když mi vzal bubuff, tak já vezmu enemy redko, no to určitě. To, tak to teda rozhodně šéfe ne, takhle to jako nefunguje, tady to je moje. On do mé zkouše, to je moje, týmovi všechno patří, samozřejmě. Že by tudy někdo šel. Jako já mám, tohle to odpálíme, jenže oni teďka budou vědět, že jsme tady, ale zase kdybych to tam nechal.
Tak je to strašně unlucky, protože by to... Schovej se! Schovej se, prosím. Mě ta Varda je do toho křoví, že bych se nějak dostal. No půjdu back radši. A půjdu back, kašlu na to. Půjdu radši back, protože máme u sebe strašně moc goldů a nerad bych to potrolil potřebu toho rifta. Tak nevím, co vezmem, no. Vezmu možná... Budu potřebovat Vicent. Vicent asi nepotřebuji, tak na to kašlem. Já jdu zavardit toho draka. Zavardit! Já tam pořádně zasmradím toho draka. Úplně, úplná bombica. To budou čumět, to bučko si taky můžu vzít. Ale koho jsem našel? Šéfe, víš, oj! No tak tohle je velký problém. To jsem hodně podělal. Mám aspoň jeho? Mám jeho aspoň. Budu mít. Dobrý. Chtěl jsem říct, že je, děkuju další bubavci, to si ale hodný. Irelku jsem tam nečekal. Irelku jsem tam nečekal ovšem, a tak. Dáme zonie. Vicena nepotřebujem. Aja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 j
Renata prostě, prostě šlo, on to dá? Nedá, ale oni to dají. Oni to dají. Vejna už běží. Vejna už jde, triple kill Vejna, přichází, pozor. To nedá, já běžím k tomu drakovi asi. A on dá ten triple. Nedá. Dá. Tak má možná dalšího. Toho tak to vypadá, že ho možná nezabije. Já už se plazím, ale šéfe, to nevím no. Jako šilbou jsem mu proknul, ale... Jak půjde semka? No fakt zabil. Lolololololol. Tak můžem no. Můžeme to začít. Pacha šéfe. Už nám běží Kindred. A pojď prosím tě. Dobrý. Děkujem šéfe. A jedeme dál. To znělo trošku egoisticky, to bylo docela lucky. Bylo to docela lucky teďka. Že to vyšlo. Logičtější by bylo, abych to nechal, já jsem si strašně věřil, že mu dám takovej damage, ale mohu to dopadnout tak, že mu to nahitu, on to vezme a pak umře. Ale já jsem chtěl toho draka hlavně. Já chci only toho draka, přece jako Infernal k týmovi a potom ještě Eldra, no to chcete, to je nejlepší. To je úplně, to je kouzlo prostě. Jsme ztratili strašně moc CSK, já jsme 130 v 15. v kolika týma podá 130 a to je 19. minuta najednou. Trošku jsme ztratili, jak jsem šel prostě dvakrát tak jak bot. Já jsem byl teďka poslední 4 minuty u botu někde, u draka a tak. Teda nejdřív jsme byli tady, pak jsme tam čekali u botu, pak jsem se backnul, pak jsem šel znova na bot, trošku zbytečně možná, nevím. Nejsem si jistý. Maludon, zmetek. Tak co je tady někdo? Nějaká sebranka, co? Nebude někdo tady někde? The hell? Tak jsem trošku zmatený. Syndrom má kolik? 1-6? Ona vyšla plahu, no tak pojď. Pasivku? A jdem. To možná bude stačit i tak. No kdybych měl Leandru, tak to bude stačit. Takhle to nebude stačit. Kdybych měl Leandru, tak jsem ji teďka zabil. To byla škoda. To byla škoda. Špatná itemizace. Na jeden kill, teda no takovou. Ne, že by za to stála, za to, abych si postavil Leandru. Radši budu mít toho Riftmakera. Nebo myslím si, že je to lepší do toho týmu, co mají. Ale co já vím, třeba se pletu. A tak na aspoň šanci to nějak usustejnit aspoň. Prosím, prosím, kde pak máme nějakýho dalšího, co? Nějakýho dalšího šotka? Oni jako teďka všichni budou na botu, nebo co? Oni za mnou na tento prostě už jako nechtějí, nebo jak to mám chápat? Hej, já si možná postavím hurikán potom. Pozorných. Mám to udělat. By mohlo být celkem jako hodně dobrý. Ale jde o to, jestli to chci nebo nechci. No, uvidíme. Necháme se překvapit. Sám ještě úplně nevím. Děkuju za blučko, Jonáši. Děkuju. Já jsem se nekoukal vůbec. Já jsem se vůbec nekoukal. Co tam já a najednou stál ten buffarm. Ne? Tak dík. Proto mě, on předtím pingoval, ne? Nebo někdo pingoval toho Jonáše, proč si to bere možná? Protože Jonáš by z toho nic neměl, že ho z toho buffu. Jako já bych tady asi úplně bejt nechtěl, co tenhle tady zase dělá za náma? Si na ty trulíš? Jako ten top je můj, jo, aby jsme se, ježiši. A Jurelka to tady, tato cítí prej, tato cítí, já někde všude jsou tady vardy. Půjdeš? Či neklidně pojď? Já co tam jde dělat? Co tam jde dělat? Klidně knop, no pojďte.
No, tohle asi blbý. Oh, ono to vyšlo. No, tohle to bude problém. To jsem, jestli nebude mít kvěčko, tak ji zabiju. Dobrý. To jsem se uklik samozřejmě. To tak to jako nebylo schválně toto. Jakože já bych tam strašně moc chtěl pomoct, ale já nemám jak, víš. Já nemám jak adorekče pushovat ten mid rychlosti. Honem rychlo na ten mid. Jako tohle bylo mega lucky. Co jako, kdyby ta holka měla kvěčko, ona ho tam asi nepodělala ta idelka podle mě. Kdyby to možná zahrála líp, takže by to měla všechno. Nejsem si jistý. Nechci kecat, nechci dát, abych tuhle tu wave v rychlosti a miznu tím zase do jungle se trošku pokouchat. Já jsem tam nechával schválně toho malého vlka, aby se jim to nerespawnul. Teda, jako stejně je to asi naše jungle už, takže ono je to asi vezme si jednu, ale chápeme se. Já tady asi zakempím. Kempící týmu je vždycky dobrý. Hodíme semka jednu houbu. Postavíme se co možná nejdál. Jsem se mohl možná postavit i ven z toho křoví. Jako sem. Bude lepší. Tak, on přijde ten Xin anebo ten S. Těším se na ně. Tu bude jedna hubečka, i když já mám jako hodně goldů sem. A za chvilku je tam drak, já nechci umřít. Ezi, prosím tě, můžeš už dopušnout JFM. Já bych tady nerad jako čekal půl století, víš? Máš ještě tomu 0.4, ale tak tu waveu budu mít. A on bohužel s tou waveu nejde, no to je škoda. On jako vůbec nejde? On ten S. Jde za nima, ježiši Maria. To jsem jako nečekal, když má tady tu waveu, no. Oh, mám killa! Mám killa! Oh, jste fuxy, je to tam! Je to tam, jo, to jsou oni. To jsou týmové, tým mají killy vždycky, ale že bych tady za ně trošku to... Že bych se tady na to podíval, tady mají vardu ještě. Tak tady se na to nepodívá, no ale tak je tam drak hnedka, hele. Je tam hnedka drak a jim hodím jednu hobu semka. A jak si to potom užijou. A jedeme dál. Jako blbý je, že hrajou týma s tím úplně jako, podle mě já potahat neumím, tak. Takže by to chtělo, aby jsme se trošku to, tam dělá Jonáš pro boha. On ho zabije, no. Jako hraje Jonáše, co já se vůbec divím do pytle, co já se divím, že on tam někoho zabil. Proto já tady na Vejnu. Vejna mě tu nechala. Ježiši, Vejna prostě pušuje to mid teda. Honem přijde, dobrý, ten si to neskyhne. On tam možná vyšlapnej houbu někde ještě. Ale zase mi to nevzal, to je moje. Zas to je moje, hele. No, trošku jsem se těšil na to bujčko, malinko jsem si na to dělal chutě už. Jdu se nakoupit. Já přemýšlím, že prodám... Já musím, já to udělám takhle a... A prostě klobouk. Prostě klobouk. Když máme ty infernály, tak to by byla škoda nemít klobouk, ne? Já budu tak brečet další fight, až oni nás vyfight, já řeknu, proč nemám ty zony je do pytle. Jako kdybych se hodně bál, tak si místo kouta armoru můžu koupit zóny, ano, teda stopuče. A byl bych v pohodě. A tak, what can we do? Co tady děláte, brci? Chcete, že bych to tady jako... A, Ivan. Ivan. Ale já jsem to ještě došel postavit. Troll lídnek normálně, už dobrý. Už jsem se trošku začínal bát. Ale já to tady všude zahoubím, jdu se tady projít na ten top. Tam je celkem fajn. A jen to zahoubičko ještě tady vzadu. Aby to tady měli takový jako lepší. Ještě možná tady takovou tu vrátnici dáme. Hoplajsa. Tohle odpalíme taky, oni tam naši umírají, ale ovšem. Ajajajajaj. Oni mají double ještě. Ale no tak. Už tam se to celý nějak zvrtlo, ne? Tam se to jako celý nějak zvrtlo. A tam nemám žádný houby. To je celkem unlucky. Ale jsou tam čtyři, takže máme inhib. Jen by to chtělo, aby to naši defnuli, no. Aby to nepropušovali až někam do báze. A taky by to teda nechtělo, aby ta naši umřeli. To už by mi normálně asi jako trošku kleplo. Prosím. Jako oni mě fakt nechají inhib. Jako já hlavně doufám, že naši tam defnou, no. Holka, neotravuj mě, prosím tě. Já jsem tady jenom jako kolem jdoucí, víš. No, jde vejva, nejde vejva, což je fajn. Kde jsou? Jako je tam ta jedna houba, on tam ještě někdo za nima do pytle. Když ta Irelka. A tam budete vyprovovat svou Irelku, bojci, nekolik ona má. No má 10-9, a dobře. Škoda, že nezůstala na tom topu předtím, ale pohoda. A ještě tam ta houba, ale kdyby se do toho nabejtili, tak já budu tak odvařený, prosím. Prosím, smutně koukám. My to vyšlápli už tu houbu, jsem se ani nekoukal. Ježiši, co to je za hru tohle, to nevypadá úplně buchví dobře, to nevypadá tak, že by to byl nějaký freebie nebo tak. Co to redko mají ho tady? Ano. Prosím.
Cin tady snad nebude, jsme tak jeden ušatej, ten už by mi normálně, to by mi pilo mega krev. To si nenápadně tady proklouznem. A to risknu. Já to prostě risknu, nebojím se ničeho, jdu na bot. Jestli naši dávají barna, tak já jdu na bot. Hej, super, oni to stihnuli, cože? Cože? Hej, to byl dobrý call. Popravdě jsem si nemyslel, že se to stihne teda. Ale stihlo se a neměla by tady být Irelka, podle mě to nestihne. Prosím, prosím, prosím. To já budu zát na místě normálně, nebudu si nic zrušit ani to. To se nemusel flashovat, to bylo zbytečný. To bylo navíc, ten flash byl úplně brutálně navíc, popravdě. Ten S nebude u nějaký ultit nebo něco? Nic. Žádná, jo, on nemohl ultit, on měl svých problémů dost šéfis. Ježiši, ale ta idlka docela jako kouše, pěkně někdo nafíl, ten Junáš vlastně. Ten Junáš, ten jí tam docela jako nafrčel, kouká na to jako blázen. A tak dobrý, jako umřela, ale ona má Vicent, nebo nemá Vicent, kde ji máme? Nemá, jo, ona má Force of Name, dobře, chápu, já rozumím. Já myslím, že má právě Vicent, který úplně říkám, zmetek jeden jenom kvůli mně prostě, nebo kvůli Borgianě ještě možná a olalalala, co si dáme? Nevím co stavět. Chci strašně moc toho, chci prostě tohle, strašně moc. Jestli oni zvládnou ten mid ještě, což nezvládnou podle mě. Já to tam mezi tím zahoubičku, to bude takový minový pole do pytle ten drak, ale oni ho strašně budou chtít, je to úplně jasný. Oni ho tak strašně budou chtít. Dobrý, kým tam má ultu pořád. Ok, v pohodě. V pohodě, v chillu a poklidu všichni žijou. Beru. Jdu houbičkovat a jsem v pohodě. Tady jednu hodíme, tady hodíme druhou. To upálíme. Tak, kam tady? Tady? To stejně vyšla, no jsem hodil motu do toho křoví, nevadí. Nevadí, v pohodě, chcete vytrat? Já, ne. My to tady chceme trounout. My to, no to je pytle. To je přesně ono, co jsem nechtěl, aby se stalo. To jsou trolové. To jsou normální trolové a já jsem do toho vlezl taky prostě, tak to je halus. Dobrý, máme ji. Už to bude, dobrý. Šéfe, ty leží a co? Škoda, že tam nemám houbu někde. To je obrovská škoda. Z toho je mi teďka trošku smutno. Ale v pohodě. V pohodě a v poklidu. Dávaj, dávaj, já to tady mezi tím o to. Super bojí ten ST. Že vy ne to, co, Ezíku, nic, a už to máme, to dobré. Fu, a tak ty naši, co tam šikát. Já jsem to úplně, vejna, to tam bych chtěl vyfajtit, ale ješ, jako příště tam nejdu. Ani mi nehne, necháme tam normálně umřít a já si jdu hledět svýho, protože hlavně mi když vylutí ta Renata, sami jste to viděli, to je prostě ranec, že jo. To prostě nemůžu. Renata, když mě vylutí, ještě kdybych chtěl toho hurikána, co bychom dělali, funguje hurikán, podle mě normálně, že, funguje úplně všechno asi. Předpokládám teda, oh my god, tak ten damage je ale docela insane. Tak ten damage je pěkně nechutnej. Ojojoj. Nechtěl bych, no. Ale paráda, paráda. Tak jo, pojďme to nepotrolit, prosím. A šel bych to ukončit. Už je to docela dlouhá hra, na to jak jsme feedy a jako nevypadá to tak, že bychom buchví jak vedli, no. Takže pro všechnu jistotu tady se bát nebudu. Ale že by? Tady je jeden, abych jako šel tu Rena, anebo tu Irelku. To asi šéf ne, ale. Já ti do toho nechci kecat, nechci ti do toho kecat. Za prvý, eklipsovej Xin, fuj na tebe. A za druhý, ne. Xin prostě neudělá nic přes blind. Nemůže dát ani kvéčko, nemá 100% trefený, jako nemá, ani možnost mě trefit 100% s dvojitým V-čkem. Kuxin proti feedýmu týmovi, i kdyby jsem byli stejně feed, tak ho vždycky zabiju já, podle mě. Vždycky. Bych musel být fakt úplnej opičák, stihnu to s kvěčkem vyžrat. Už jsme tady zase u toho. Já tu Renatu úplně prostě si říkám, ne, v pohodě, ten fight je úplně free. Teď proč bych se tady tak toho měl bát, nebo... Ale... no. Dobrý, záhobičkujem za náma. Nebojím se. Já bych to asi ukončil. No, asi jo. Tohle bych nevyfajtil. Tohle bychom nevyfajtili, podle. Radši to už. Pro všechnu jistotu ukončíme to a jedeme dál.
Celkem jsem si to užil. Malinko jsem se bál, že to nebude bůh ví jaká jít paráda za týma, jako jsem přemýšlel, co natočím, a říkám si to, tak jungle, tak vynecháme, tak co dáme. A řekl jsem si, Teemo top, oh yeah. Komu dáme Lorinsona? Asi jungly bych to tak viděl. Ačka, pořád jsou tokeny, to je fajn, kdyby jsem je největší, což by bylo... Popravdě s kým, jaký máme kedáčku, bych měl být mnohem větší damage, ale... Pak jsme hráli proto draky, no, chtěl jsem ty draky. Vždycky topař, který tam miduje normálně draka. Jsme, dáme, panové. Mějte se všichni báječně, vidím se zítra u streamu nebo u videjka, tady na tom channelu. A já se odporučím, mějte se, čau čau.